se nudím. Nudíš se? Jo. Ty bys zase něco chtěl, že jo? Jo. Já ti vidím do tvých modrých očí. Ty bys chtěl hračku. Jak to víš? To vidím. Že se nudíš, chtěl bys si hrát. Jo. Jakou bys chtěl? Nějakou zábavnou. Zábavnou? Tak to bych asi věděl. Fakt jo. Jasně. My dear, co ti to říká? Jo, to jsou ty hračky, co mám rád. Přesně tak. A od tý tady mám úžasnou věc. Jakou? Tak mě nenapínej. Hele, pamatuješ si, jak jsme byli spolu v tom, v té zoologické zahradě? Jo. A co jsme tam viděli? Zvířátka. A pamatuješ si, jaký jsme viděli v tom bazénu? Jo. Jaký? Hrocha. No ano, a ještě? Tučňáka. Ale bylo tam ještě jedno zvířátko, který vypadalo něco mezi tím tučňákem a hrochem. Ty? Ale. Má schopnost balancovat věci. Lachtán, ano. Tak já tady mám od firmy My Dear lachtánka. Živýho? Ale ne, zase krásně vytvarovanýho ze dřeva. Jo. A já si myslím, že si to bude líbit. Tak jsem s ní. Tak pozor. Čáry, máry. Fu. Je! To je ten lachtán. No ano. To je ten, co umí balancovat. Tak to se na něj těším. Já se na něj těším taky, takže já ho rozbalím. Tak jdeme na to. Jo. Je, kamaráde, víš, jak se řekne lachtan anglicky? To nevím. Tady je to napsaný. Sea lion. Sea je noře a lion je lev. Mořský lev. Jo. Ale my tomu říkáme lachtan. Tak jo. Tak vytáhni toho lva. Říkám lachtan. Tak pozor. Je to tady. Je, to je on? No ano. A teď, kamaráde, teď přijde. Jdeme hned k věci, chápeš? Hned k věci. Takže lachtánek je tady, toho vytáhneme. Krabičku dáme na bok. A jak jsem říkal, na toho lachtánka my budeme dávat tady ty dřevěné válečky. Jo. A budeme skládat sem nahoru tak, aby to nespadlo. Tak to jsem zvědavej, jak to bude šikounej ten lachtánek. No, tentokrát to není o tom lachtánkovi, ale tentokrát je to o nás. Jak my budeme šikovní. Tak to je štatný. To tady budeme do zítřka. No, když nás to bude bavit, tak proč bychom tady nebyli do zítřka? No jo, to je pravda. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Tak, tady ten válec zkusíme dát sem. Ten je velký, doprostřed. Jo, a teďka musíme dát nějaký, který je taky tak velký. Myslíš? Jo. Tak dobře. Mně připadne třeba tady tenhle ten. Tak, teď je to docela takový vyvážený. Co myslíte? No. To se uvidí. Přesně tak, to se uvidí. Tak, teď dáme zase nějaký velký. Budeme tam dávat ty veliký a ty malý až na konec. Co ty na to? Jo, to se mě zdá dejt do trejnáta. No, tak. Šup. Jo, jo. Šup. No. Zarovnáme hezky. Tak tady ten je velký. Tak ho dáme sem. No zatím lachtánek drží. Zatím jo. Ale bude to čím dál tím napínavější. To jo. A furt se usmívá. Furt se usmívá, já vím. Nešiko. No, ten zachtánek za to nemůže. Ale může za to ty. Tak nevadí. Znova. Tak začneme od těch nejmenších. Tak jo. Tak pokus číslo 2. No, to jsem zjadavý, kolik tě to kusů budeš mít. To jsem zjadavý taky. Tak dobře, kamaráde. Teď zkusíme od těch nejmenších. Tak jo. Tak, jdeme na to. Nejmenší. Nejmenší. Jo. Slyším, nejsem hluchý. Tak. Nejmenší. Za to měl si říct nejmenší. Dobře, nejmenší. No, to
poslední nejmenší, teď už tam budeme dávat ty větší. Tak jo. No, kamaráde. Kamaráde. Něco ti stadlo. Pokus číslo 3. Traky děti, že to je? Je to pro děti od 3 let. A kolik děti je? To ani říkat nebudu. Radši to neříkej ty, ostudo. Tak znova. Tak dobře, teď tentokrát se budu snažit, aby jsme to dělali podle těch... podle těch obrázků. Tak jo. Takže jdeme, začneme hvězdičkama. Mm-hmm. Hvězdička jedna, hvězdička druhá, hvězdička třetí, hvězdička čtvrtá. Jo. Pátá, šestá. No, zatím dobrý. No jo, no, ale to vždycky napínavý, když přijde ta poslední. Dobře, takže... kolečka. Mm-hmm. Úplně chuť tam dát něco jiného, jo, ale... Dobře, kolečka. Jo. A teďka květinky. Jo, ještě 4 a snou to jí. Kamaráde. Já jsem napnutej. Já to cítím. Pozor! Ha! Hele, ty jsi švindloval. No nešvindloval. Tak jak je to možný, že jsi dokázal na to třetí? Jsem ti to říkal, kamaráde. Nejsem žádný máslo. Dotrej. Tak lidi, tak sami to vidíte. Není to zas tak těžký. Jak pro koho? Tak. Uvidíme lachtánka. Jo. Dáme ho dovnitř. Jo. Do zoologické zahrady. Ale furt. Dovnitř do krabičky. Je, chudák. Neboj se. On tam bude čekat a až se zase budeš nudit, tak ho zase vytáhneme, jo? Tak jo. To jsem zvědavej. Jak nám to tu jde? Ale lachtánek dobrý, co? Jo. Takže. Něco za to měl, co? Zapomněl. Měl by si hrát to Texaso od My Dear. Tak, a teď už je to všechno. Jo. Měl by si něco říct? A co? Ten slevovej kód. No jo. Takže, pokud se vám tahle hračka od My Dear líbila, tak si ji můžete koupit s jinými hračkami. Na e-shopu, který se jmenuje toysimply.cz. Jo, ještě něco. A co? No jo, vlastně, že navíc jsme pro vás zařídili slevu 15% na celý nákup po vložení slevového kódu MATYSEK. MATYSEK. Ty mluvíš jako robot. Věřím, že svým dětem uděláte stejnou radost, jakou jsem já udělal na Týskovi. Tak jo, paráda. Moc se těšíme, až se zase spolu někdy uvidíme. Jo, hurá! Já se jmenuji Zdeněk Polach. A já Natýšek. Ahoj. Nazdar.